Apple C, Apple B. To je Facebookovka, jak vrasuje. Vojtku, ještě musíš. Dobře, Martě, že? Cigáry, ty by... Tam cigáro moje, já. Není, dobře. Já myslím, že mi to předvede, že jo? Si já dostávám, ale zkrý, víš co? Ploužáček, co? A jdem, že věcí pořádnýho. Gyní, víš co, vlastně. Ty vole. Chol zpěv, ty vole. Dobrý,